Deda americká. Měsíc na něj svítí jako lampa, dále čoudí po pokaté petlu. Jede, jede gaučo na svém koni jede, už nejde, už jenom vede, protože si cestu svojí tam dole v Mexiku. Kde každý gaučo svoje benčo týrá, kráva na něj odmaštale vejrá, jak prý to umí tam dole v Mexiku. Kde každý bejček má rád svojí krávu, trhá pro ní tu nejlepší trávu, až přijí do zemi, místo do Mexika, zajel do tátka, proto si cestu svou jel na Havaji. Projížděl Havaji, dostal se k Šanghaji, vytasil své ty posíl kraj, tam dole v Mexiku své malé rančo má. A vůbec nechci být tak sám. Dneska vymizela romantika všecká, už netančí seniorita hezká, gaučo zabil svýho meska.